Welcome to the game. Select character. Select it. Select map. Select it. Your mission is to get 10 points of public service. To je šachmat, díky. No problem. Zase nic. Já bych si tak přála otěhotnět. Děkuji. Děkuji. Nic není jako dřív, nic není jak bejvávalo, bohužel bohu dík. Nic není jako dřív, nic není jako dřív, nic není jak bejvávalo, nic není jak bejvávalo. Činasky. Drobná paralela. Hele, už jsem nějak protivná. Nezajdem na něco k jídlu, mám hlad. Dík. Na obloze se objevil obrovský neidentifikovatelný objekt. Město zachvátila panika. Warning. You have only 10 seconds left. I'll be back. Round 2 in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
you.